that you got that online. Tak je tak ještě jednou dvorce okresná v rudé dresy, žlutá salica už na to běží. Tam měla menší problémy, rozdělala šíce, ale myslím si, že i tady to může být problém naprosto řešitelný rozdělat. Bude na rozdělovači 18 vteřinách, takže čas můžeme očekávat okolo 18, 19 vteřin. Když se jde čas 18, 74.